My když jsme se začali bavit o spolupráci Trikolory svobodných soukromníků ještě s Václavem Klausem mladším, tak jsme si od začátku říkali, že stojíme o to, aby to naše spojení nebylo účelovým spojením pouze pro ty volby, abychom společně snáze překonali nějakou laťku, ale spíš proto, abychom dokázali spolupracovat dlouhodobě na té úrovni poslanecké sněmovny. Takže ta naše spolupráce byla od začátku formulovaná tak jako dlouhodobá spolupráce v rámci toho volebního období, které je před námi. Takže máme řadu pojistek a řadu dohod na tom, že zkrátka vždycky se budeme snažit dohodnout ve třech, tak abychom zůstali soudržní, abychom se v žádném případě neštěpili a když bychom náhodou nedokázali najít společný pohled na věc, tak raději zůstaneme stát, než abychom se vydali nějakou cestou, která nás nakonec rozdělí. Takže pokud se bavíme o spojení, určitě má formu dlouhodobé spolupráce, budeme mít jeden společný poslanecký klub a budeme se snažit využít právě té síly, která je v jednotnosti. Jsme Trikolóra svobodní soukromníci. Volte číslo 8, jedinou skutečnou pravici. www.pravožít.cz